Zdravím u dalšího dílu zase na hru Pokémon Sun. Osobně jsem nějakou další hru natáčel, vy to snad vidíte docela brzo oproti předešlému dílu. Každopádně z toho dobu se hodně věcí stalo. Začal jsem tady více streamovat, no celkově jsem byla více na streamech. A na jednom streamu se mají líhl vajíčka. Úplně první jakože nějaký breeding, který jsem tady udělal, měl jsem na to japonského Dita s 6 IVs a ještě Vimpora jsem se vzal, protože já ty Pokémony to vůbec neznám, takže jsem si myslel, že z něho se vyvine ten Arkanoid, nebo prostě ten pavouk vodní, jakože jo, to bylo super. Vyvinul se z něho někdo docela jiný, ale jako to už jsem zjistil v té době, jakmile jsem ten Pokémon vylíhl. Doufal jsem, že bude nějaké dobré IVčka, samozřejmě dal jsem naturu Adamant. A tady je můj úplně první shiny Pokémon. Tady v téhleté hře. Je to Golisopod, je to vodní a bug hemizí. Je teda Adamant, je vytrénovaný v EVčkách, to mi pomohl háček, díky moc. Je vybustěný v útoku a speedu a potom jako ještě 4 body do HP. Aquajet, First Impression, Spike, White Guard. Vyvíjel jsem na level 30, takže jsem vyexpil. Když mohl háček se přidávat zpátky, tak měl nějak 18. No, vypadá super, jakože normální je takový šedý, tenhle ten je bílý, červená hlava, super. Jako nemá tak dobrý kompetitivní potenciál, ta abilitka mi nepřijde moc dobrá zase. Je to Emergency Exit, já se vytáhnu Stylus, která... Jakmile mu prostě HPčka klesnou pod polovinu, tak se vystřídá dokonce. No jsem si myslel, že to je na výběr, nevadí. No, jakože je to super, takže se mi líbí ten Pokémon, vzhledově je super, už se teda těším, až s ním jak půjdeme na další ty, další výzvy a podobně. Samozřejmě Tuček, kterou už známe, level 37, Tukanon, Drill Pack, Beak Blast, Echo Voice, Brick Break, Seep level 36, Crabrawler, Skull, Dizzy Punch, Power Up Punch, Brick Break, Lean level 35, Lickanrock, Tackle, Accelerock, Rock Slide a Bite, Kaiser level 38, Incineroar, Thresh, Darkest Lyrat, Farfang, Lick, jo, a Togedemaru, který tady nemá být, pardon, já se jdu hnedka uklidit. To jsem jako ještě, já jsem teďka brýdím Togedemaru, nebo jak se jmenuje, protože mi se zase líbí ten Ege růžový. Ale no, pochybuji, že tady budu mít šajníka už tak strašně rychle, takže tak. Můžete se tady podívat, co mám v boxech, takže tohle to je relativně v pohodě box. Tady mám jakož nějaký z Wandertrade. Tady mám další z Wandertrade a teďka. Další z Wandertrade a teďka to kde Maruové. A další. A tady už ne. Takže mám toho docela dost. Chci to dávat přes Wandertrade, možná, že snad bude nějaký ten stream. Chtěl bych dát další stream z Wandertrade teďka. Když jsem naposledy streamoval, jako vy už jste asi viděli další streamy, tak jsme hráli Free for All s Ducky, Háčkem, Markem a Dogem. Každopádně konečně se dostáváme k Hokulany Observatoři. Nemusíme tady kecat, prostě jdeme dovnitř. Tady jsou nějaké krabice, další dveře, dobrý den pane. Starý Molejn a Sophocles. What? Já nevím překládat, takže asi... Mě to vyznělo, jako kdyby říkal, že jsou tlustí, ale ne, nejsou. Jsou prostě thick. A tady už je Sophocles. Toho známe z toho Festival Pazy. A i anime. Blížíš se ke svému cíli. Hádám, že... jsi musel tady přijít, aby si splnil zkoušky, co? Takže... líbí si Festival Paza? Jako já budu upřímný, ne, nelíbí. No tak to potom nevím. No to je jedno, to je fuk. Začněme. Přímo teď, ano? No jasně, že přímo teď. Right here, right now, no shit. Tak začněme, no. Čím vlastně? Ty vyvoláš toto mého Pokémona a prověří si tvou sílu. To znamená každá zkouška, že ano? Tak jsem si to myslel.
A proč prostě nepřijdeš k tomu a teď začneš? Snažil jsem se dát trochu toho a trochu toho. Ale myslím si, že to nakonec skončilo. Na totemovém Pokémonově? Dneska je úterý, ale D začíná streamovat, oh shit. V pohodě, potom až dotočím. Možná, že se zajímáš, proč jsem postavil tady tohoto na ten přístroj. Tady v této observatoři také monitorujeme zvuky, které jsou dedikované ze vesmíru. Jsou tady nějaké zvuky, které jsou nezaznamenatelné pro lidi, ale pak mě můžu slyšet. Vysíláme tyto zvuky, které jsme získali, a monitorujeme reakce Pokémonu. A toto zařízení vyvolá toto mého Pokémona pomocí technologie. Používáním ostatních zvuků, které jsme nazbírali, také vyvíjíme ochranný systém. Ale to je ve skutečnosti ne nápad, jakože výtvor velkého Moua. Mouhit! Deheated Mou. Takže neby si věděl, tohle bude poprvé, co tady tohoto zkouším a jsem rád, že jsi přišel. Potřeboval jsem testový pokusného králíka. Růživý toto můj Pokémon 2.0, zautoč. A nyní by to tam měl... A sakra, vyhodil jsem fúzi, jakože vyhodil jsem ty vole pojistky. zavřely se dveře, takže se vidí kam... Jak se vypíná ochranný systém. Musíš projít audio zkouškou. To je v pořádku, no musím projít. Rozhodně cítím sílu okamžiku. A nebudu překládat. Toto mi Pokémon se blíží. Takže začneme tohle zkoušku, že jo? OK? Má zkouška začíná. Tak jo, tohle je opravdu zajímavý způsob, jak začít to zkoušku. Abys mohl otevřít dveře, prosím, odpověz na následující audio quiz, já musím poslouchat, ale sakra. Takže, tohle to je levá. Tohle to je pravá. No to je prdel. Pokémon centrum. Super. Grab, tak to byl Grabin. Jakmile se otevřel dveře, Pokémon přišel. Spolehám na ty bloky. Jo, jasně, takže teďka budeme bojovat s Pokémony. S Grabinem, no shit. Takže to můj Pokémon tady asi bude ten Volt. Oh shit, to je krásné, on je úplně super. Toto můj Pokémon bude ten, no. Hlavní evoluce, jakože ten, co je nejdál prostě. Dám first impression, to funguje jenom v prvním kole zápasu. Je to silný, má to jakože power 90, plus samozřejmě je to step, plus ta EVčka, která Reinhardt, jak se mu pojmenovala, má. A věděl jsem, že to zvládneš. A když jsem to řekl, tak se zrovna zavřely dveře. To je v pořádku, toto mý Pokémon je na cestě. Detekována přítomnost toto mého Pokémona. Jo, tady je ten autobus, no. Aby se dovřel dveře, musím vlastně audio quiz. To zní jako Rotom Dex. Jo. To je baterka. Byl jsem poučen, není to autobus, je to baterka. Jasně. Tak zabijeme baterku, to nám nedělá problém. Je to baterka. Ne, je to autobus, ale jakože... Ten Pokémon. Tak jaký to level? Bude to snad už 30 třeba, 27 pořád, hm? A tady všechny budou 27, jsem tak přelevlený, to je humus. No co, jako mě to nevadí. Ty vole, tak málo zbylo. Nevadí, naštěstí mám Aqua Jet, to točí vždycky první. Skvělý moveset, a to je jakože to jsou všechno egg moves. Tak, super. Nevím, jak se tady Pokémonem budu hrát jakože kompetitivně, to ještě budu muset
ty IVs doladit, protože má jenom dvě. Ale chci ho nějak využít dále. Viděl jsem, že to zvládneš, Luky. A zase se zavřel dveře, v pohodě. Toto mi Pokémon se stále přibližuje. Samozřejmě, že je to ten létající, jasně, že... Vždyť to létá. A jasně. Jak to mám si zodpovědět? Pikumuku, tohle bude Pikumuku asi. Nepojde, Sofokal si to dostal, takže to není třeba. Sorry, Sofokle. Uf, ok. Vypadá to, že se dveře otevřely, ale... Je tady další ten, baterka. V pohodě, toto mi Pokémon už tady za chvilku bude. Teďka mi to dochází, on si toto mimo Pokémon jakože přivolal tím zvukem z vesmíru. Páni. Sice mi to došlo pozdě, ale došlo mi to. Takže pojď, Chajabugu. Já teda mám first impression a ty dostaneš úplně brutálně. Jo vlastně, no. Charge, nevadí, já tam hodím Aqua Jet. To je dobrý plán, bože, mi se tak strašně líbí, jak je, Někdy jich věděl, že bude celý bílý, já jsem nevěděl, jak vypadá shiny verze. Tak, bych se možná pomohla jinak, ale zase Reinhardt, s tím jsem spokojený, protože vypadá trochu jako tank, takže, ok. Věděl jsem, že to zvládneš, a samozřejmě se zase zavřel dveře. A tady je to můj Pokémon? Už je tady. Jasně, audio quiz. Hádám, že tady bude toto můj Pokémon. A co to nechám, protože chci slyšet ten soundtrack, aspoň poprvé. A je tady, čas na Vigavolt. Dorazil do observatoře Hokuany. A vypadá to hodně dobře. Vykovali to super, ale jako já jsem že chtěl, to jsem říkal, akorát jsem na něho neměl štěstí. Jako když jsem ho chainil. To si někdy dáme zase. V... Shiny Huntingu. Takže level 29, Vikavolt. First impressions, to je asi dobrý začátek. Proč by ne? Takže co on je? On je elektrický a létající. Kamenou taky by mohlo být fajn. Nikdo by nemusel přijít. Sakra, přišla Karjabak, nevadí. Bude asi fajn tady dát spikes. To se bude hodit. Počkat, na koho se to hodí? Stane oborva, že jo? Jasně. No, super efektivní. No shit. Já začnu línem, protože, no jasně, to není efektivní. To vůbec není efektivní, hodit tam tučka, protože jsem řekl líne. Nevadí, co bych tady mohl dát, jakože... Big Blast, to by mohlo dát hodně problém, že oni mě zničí během toho jednoho kola, ale můžu to zkusit. Charge, dobrý, dokud se nabíjí, vlastně, co se tím zvyšuje? Special Defense, tak to je dobře, že utočíme takhle. Ne. To teda být nemuselo. To je hnusný. Každopádně utočíme první a... No. Pardon. Tohle je moje chyba, že to je tak, že to byl nudný souboj, protože jsem strašně moc přelevelný. To jsem hodně posral. No, nevím, jak to vyřeším teďka. Takže já jsem si vypil ten, exp share, ale to jsem si vypil asi docela dost pozdě. Protože jako level 37 proti level 28 a to je jakože...
Já mám největší level, mám o 10 levelů oproti ním. Což mi připomíná své prostě, jak jsem procházel kdysi Emerald, jak jsem taky byl o 10 levelů napřed. Jako kdysi 7 let zpátky. No, pardon, to nebylo nic extra. No co? Tak víte, jakože pohled, že jsme to dokázali. Jo, Molane. Aha, tak to jo. Sophie. Velký mou. Dobrá práce, kapitáne. A pomohl si Lokimu přes splnit zkoušku. Tvůj experiment byl úspěšný. Vypadá to, že tvůj růžový totemový Pokémon použil až moc elektřiny. Růžový, ale vůbec nebyl růžový. To nechápu. Pokud zase ten se Charge Boga, abychom to měli rychle vylepšit. Tady Luky. Dávám ti Electrium Z, jakožto odměnu, že jsi porazil toto mojho Pokémona. Díky moc. Máme další Z krystal a to se vždycky hodí. Taky nás naučí, jak se máme hodně dobře hýbat. Abychom se naučili použít. Vlastně já nemám žádného elektrického Pokémona zatím. Těžko říct, jestli vůbec nějakou budu mít. Protože já už nemám místo, já mám 5 Pokémonů a to ještě před námi docela dlouhá štreka. Sleduješ? Sleduju. Pořádně se budu, ano, já jsem tlustý, takže vymek na to. Já se dokážu cítit do jeho pohybu. To je taková naše. My tlustí, my prostě máme společné cítění. Jako proto já chápu Fetipilova, i když ho nepodporuju. Jasně. Díky, gratuluju, prošel jsem mou zkouškou. Jasně, v klidu, Sofokle. Gratuluju, že jsi splnil zkoušku. A ty, Sofokle, vedl jsi dobře jako kapitán. Byl jsem opravdu nervózní. Neměj strach, jsem si jistý, že budeš dělat správné zkoušky, jakožto kapitán. I když jsi můj bratrnec. Obvykle je to ostrbní kahuna, který jí jmenuje kapitána. A někteří... A jsou docela zvláštní okolnosti na ostrově Ulaula. Takže jsem se stal kapitánem já. Ale byl jsi opravdu skvělý, Luky. Chápu, tak nech mě tě odměnit. Stylium Z. Oh můj bože, tak už dvě. Dostaneme dva ty. Tak to je fajn. Jasný. Díky moc. A jsme tady skončení, můžu tě o něco požádat, Luky? A profesor Kukis tady tohoto zapomněl. Jak profesorová maska? To je přece maska bojového Royala, no Battle Royala. Jak se jmenuje? Jak tak se jmenuje? Royal Grande. Řekl, že se vrátí zpátky do Malý Garden. Půjdu za ním? Asi nemám, nemám příležitost. Možná, že příště si my dva zapasíme. Jo, zazápasíme. A teďka můžeme jít pryč, ale bez tak, venku bude nějaký skript. Něco se stane. Stalo se? Ještě ne, protože nejsme venku. Nestalo se nic, takže si zaletíme tam. Každopádně tady to dneska skončím, takže díky za zhlédnutí, doufám, že se vám tenhle díl líbil. A u dalšího videa, čau.